Dobrý večer, vítejte u dnešních televizních zpráv. Dobrý večer. Máte děti a hrají často na počítači? Tak o tom nám něco řekne naše reportérka Michaela Ochocká. Já se nacházím u turnaje v Counter-Strike. Počítačová hra, která velmi škodí a probouzí v dětech agresivitu. Myslím si, že by je neměli hrát. Můžeme vidět hráče, jak jsou zcela ponoření do svého světa a vůbec nevnímají okolí. Pro televizi Nova, Michaela Ochocká. A po závažné celospolečenské reportáži přichází na řadu náš potravinový inspektor Láďa Hruška. Dobrý den, lidičky, já jsem Láďa Hruška a já vás vítám u takového experimentu. Jak můžete vidět, máme tady dva namazané rohlíky, mazal jsem je teda sám. A my si to jdeme rovnou vyzkoušet. Takže můžete vidět, že teď tady mám normální velikost a hodím tenhle rohlík na zem. Tak. Můžete vidět, že to zanechalo mírné stopy a když si rohlík krásně otočíme, tak můžete vidět, že tady něco zůstalo. Ale já to schválně ochutnám. Je to dobrý, já to nechám tady, pak to s ním po naráčení. Tak, teď tady máme další, já už jsem si teda kousnul, já už jsem to nevydržel. Tak, stopnu si a hodím ho opět na zem. Oh, to je opravdu luxusní, jeden bomby. Takže, můžete vidět opět tady krásná rýha, tady toho zůstalo víc, takže vyšší lidé to mají lepší, ale, jak můžete vidět, zůstalo tady víc, takže je to asi moje chyba, protože já jsem to víc nabazal, protože když se tady podíváte, no, takže asi tak. Tak se s vámi loučíme. To je od nás pro dnešek vše, krásný večer a následují sportovní noviny. Sportu zdar a fotbalu též. Já jsem David Pík a vítám vás u dnešních sportovních novin. Sparta a Slavie. Sparta vyhrála 3-2 nad Slavií. A nyní se přesouváme do Barcelony, kde nás již čeká náš reportér Alexandr. Alexandře, jak tohle utkání probíhá? Díky, Davide, já se teda ze stadionu hlásím z Barcelony. Je tady zápas mezi kluby Barcelona a Real Madrid. Je to velmi vyrovnané, ale Barcelona už třikrát střídala, takže nemá nikoho na střídání, ale podle mě vyhraje, takže jim držím palce. Neymar se rozbíhá se, dává první kličku, druhou kličku, ale Ronaldo překvapila, sebral mu míč a rozbíhá se. Je tady úžasný protiútok, obrana vůbec nestíhá, Ronaldo dává kličku, gól! Je to gól! Výborně! Ronaldo skóruje, takže je to 1-0 pro Real Madrid a tím pádem vyhrává. Úžasný zápas a já touto bombou vracím slovo do studia. Tak tohle by bylo pro dnešek vše. Já se s vámi loučím a následujeme počasí. Dobrý večer. U zpráv o počasí vás zdraví Karla Mráčková. Dneska má být velké vedro. Až 40 stupňů. Tento den si velice užijte, protože následující dny se ochladí a bude pršet. V Krkonoších bude až minus 10 stupňů. Naviděnou. Thank you.